ani neexistuju, dívaj sa. Jak môžu dostať nejakú pokutu, když ani neexistuju? Držte si koule! Dámy a pánové, zdraví vás Petrolej Games, a.k.a. Autobusák One, v novém roce 2018. Ještě jsem si neustřelil bohužel na Silvárko prsty ani kokot, tudíž vás tady budu obtěžovat dalšíma skurveneckýma videama na mém internetovém YouTubeovém kanále Peťan Games. Doufám, že máte radost, jak fanoušci, tak hateři. Dejte mi prosím dislike hnedka ze začátku, pokud jste ještě ani nezhlédli tohle video. Děkuji! Dneska se podíváme na hru Fernbus Coach Simulator. Abych to zjednodušil, je to prostě autobusový simulátor, kde budeme převážet lidi, ale ne po městě, ale na dlouhé tratě, ty kurvo. Normálně, když jezdíš třeba Brno-Praha, Praha-Berlína nebo podobné hovna. Tak dneska já se tady vžiju do téhle kůže autobusáka a pojedem si to pěkně po dálnici na vejlet. Já už jsem tady nachystal jednu trať, takovou nejkratší, aby to netrvalo 4 hodiny toto skurvené video, a pojedeme z Dresdnu do Leipzigu. Leipzigu, tam si zapalíme cigaru a pojedeme do prdele. Já beru poschodák. Jedem do města. Můžu to aj upravit nejak ještě. Mám nějaký Italian, Francouz, Flixbus Winter, dáme si Flixbus Winter, ŠPZ, šoupnu tam značku PTNGMS. Raz, dva, tři, jedeme. No a ten autobusák se moc netváří, protože asi ví, co ho čeká. Ví, kdo už se nezavolíš. Ví, kdo už se nezavolíš, až mě zastaví poliš, tak to nebude dobrá polízanice. A jsme tady. Zastav, Tome. Choďte do busu, dřív se dělal taxikáře, nebojte se, já řídit umím. Grafika je velice dobrá, je to na Unreal Engine 0.4, nebo jak to je ta kokotina. Tady je můj hangár. Hangár One. Je to nějaká slivovica nebo něco, vínoci goša, tady akorát kurva jakási. Co to je, nějaká bomba nebo nějaký výtah, to je nic. Flex auf die Piste. Tak mě napište, dobrý koment. Já můžu vlezat zadem. Tady je hajzl. To jsem velice rád, protože já když jsem na dlouhých cestách, vlastně vždycky chce srat. Jednou jsem jel do Prahy autobusem a strachoval jsem se, jestli se neposeru. Dal jsem si tabletku a bylo dobré. Tak a teď. Aktivujte směrovou tabulu směrem Z. Tady je úplně všecko, co musíte prostě dělat. To je simulátor úplně všeho. To není jenom, že sedneš a GTAčku, ty kokot, dáš šipku dopředu a jedeš. Tady musíš nastartovat, zapnout si tam X00 Tour Leipzig. Já si k tomu dám víno od ciganka a preštart motor a podržte. Už nás to pěkně zařechtalo, jak řechtačka, už to pěkně na bloce. Zatlačte a podržte brzdu z dole a S. Co to je za komba? S, dole, preradit hore, padže up, upažit, uvolnit parkovací brzdu a jeď! Hoří! Co je to, hoří, je to? Co to bylo? Zatvorit dvere! No dobré, už to frčí, dámy a pánové, dveře máme zatvorené, nefouká nám, zalíme se, tady už se všetci jebu, dívej se na mě. Jsem tady, brácho. OK, jsme na místě a teď budeme muset odbavit všechny cestující, kteří se chtějí svést v našem Orient Expressu. Hogwartský Express, ty stará svině. Vy jste sestřenice nebo sestry, jak to s váma je? Odbavit cestujícího, levým tlačidlem myši. Dobrý den. Prosím vás, můžu si od vás koupit lístok, tento pasažér chce cestovat do Leipzigu. Já se přihlásím na svoji chytrou aplikaci, jestli tady teda bude nějaké dobré Wi-Fi. A koupím ti lístek, jak hajzl. Potřebujeme zvolit správné město, tak já ti ho zvolím, ty svině. No, Leipzigu, já to tady vyhledám. Já nemluvím sice moc dobře, vole, abecedu, ale tady to vidím, jo. To bude dělat. 500 000 euro, děkuju, naschle. O, cikáda, tady je cikáda. Máte do autobus batožinový priestor? Samozřejmě, že máme batožinový priestor. Tady si můžeš najebat, co chceš. Dívej se. Všecko otevřu.
Hoď si tam, co chceš. Guten Tag, dá tiket, potvrduju, čau, mě se hezky, přidej si mě na ICQ, ty svině. Doufám, že jsem tu správně, no a kam jedeš, ty krávo? Do Dresdenu jedeme my, Leipzig 11.53, no to nevím, jestli stihnem. Jak se jmenuješ, potřebuju? Heidi! Lohse! Heidi Lohse! Tady bohužel nevidím, nebo mě klame můj zrak, lebo jsem se napil z vodky likérka drak, která mě oslepila. Ale tak ti to veznu, dostanu pokutáles, je mně to jedno. Anžita Reinhardt, Django Reinhardt, který dělal hudbu do Mafie, nebo ne přímo do té Mafie, ale mafiáni to oni odkupili, aby to tam mohli dát. A co ty? Kulturisto. Kulturista z koncentráku, vole, v tílku tady. Adam Albert, ten je jako první na seznamu. Céline Dreher je na seznamu. Dej si tam tu batožinu a pojedem za chvilku. Vemte si na blutí sáček, protože to bude Achtung jízda. Co ty si, ježišmarja, jaká si bába plesnivá, vypadá jak uschlá slunečnica. Dresden, toto, jak se jmenuješ? Alisa. Alisu tady máme, hnedka druhou seznamu, dobrý den, roláčku, svetříčku, co máš pro mě, nevidím tady jméno, tady mám jméno. Alex Loss je tady na seznamu, o tady nějaká černošina, čokoládové bratrstvo, dobrý den, pánové. Jakub Scheler, jsi tam ty hajzle, nevidím. Černoši nejedu, je platný, tak si vlez, vole, do té batožinového priestoru, ať tě nevidí, když nebudu kontrolovat. Vypadá jak Walter White, jak se jmenuješ? Leonardo Schmidt? Zavírám vrata. Ahoj. Ahoj, čau. Tak. Kde jste všetci? Jste na hajzlu skovaní, nebo kde? Jo, oni jsou na vrchu asi, aby měli výhled. Zdravím. Prosím pěkně, připoutejte se. Protože to bude i za smrti. To bude takzvaná smrtonosná past, zastav a nepřeješ. Na zdraví. Následujte navigaci k poslední zastávce, nemám problém, jedem. Kurva zase! Co je? Větráme zase vzadu? Co jste tady s tím podělali s těma dveřama, kurva? Musím zavřít rukama. Co jsi tím dělal? Netvář se jak Harry Potter a víš, že za to šahal ty šuline. Dívaj se, černošina tady musí čekat, no tak nazdar, ať si zavolá taxíka nebo Uberák. Jedem! Pičuva se poseru. Zatvorit dveře od batožinového priestoru. Jedem! Jedeme konečně! Můžeme konečně jet? A už jedem! Rychlá jízda bus. Navigace zapla. Držovo, hajzle! Zapni si data, Wi-Fi nemáme. Nevím, jak se to zapíná, jsou tady noví. AC zima, tak se zakrej deku, kokote. Nestěžujte si, šulini. Nikdy jsem jeho autobusem nestěžoval jsem si, když nebylo horko, potili se mě vajca. Ty vole, já to dobře klopím. Hubu drž, já umím řídit, nesprávný způsob řídění vozidla jde po dvou kolech, já jsem kaskadér. Kaskády jsem sjížděl. Máme zpoždění, držte si klobrce. Je to nějaká televize nebo něco, zapni tu televizu a jeď. Potřebujem povolit toaletu, tak se běž vystrat z okna třeba, mě to nezajímá kurva, co furt melete. Přichytili vás při překročení rychlosti, mě to nezajímá, to zaplatí ČSAD, vole, Hodonín, kurva. Já jenom řídím. A co je zima? Nemá to kůreně, no nemá to kůreně, vykuř tam, vole, tému Černochovi vzadu, kurva. Je, tady značka, dívej se, bang, a je to tam. Lahká nehoda, iba lahká. Můžete být ještě rádi, že žijete, čurát. Já jsem jezdec. Dívaj se, tady můžeš skočit z mostu. Ta grafika je ale otřesná, dámy a páni, jako těžce otřesná na to, že to jede na Unreal Engineu jak hajzel. Totálně mě to tady ždíme grafiku. Kurva kev! Tak ta grafika je těžká bída, nevím co ten Unreal Engine je zač, ty vole, to žere jak hajzel a nic to neukazuje pořádně. Jako žádné, vole, cabrliky velké z grafiku.
kurva, dívej se na ten slalom. Vozidlo místo cesty, je to jedno, jedu. Tak. Tady už byste si neměli stěžovat, tady jsme na dálnici, tady pojedeme rychle. Můžete prosím vás trošku zakůrit? Tobě mi kůry mezi světla, ty děvko! Dostaneš tečku. Jestli budeš ještě chvilku mrmlotat. Dívej se na mě, jak jedu. Paráda, všetci drží rypáky, jak v South Parku. Kdo zná South Park, první série, držte hubu, nebo králíček zemře. Řekla jsem ticho, nebo zabiju králíka! Grafika stojí za Viliš prdel. Za Viliš prdel z Kunkovi to stojí. Ale nevadí, je ti to hry baví nejvíc. AC zima, a hajcůň chce zat. Hajcůň, nevím, jak se to zapíná, sorry. Ale slyším nějaké rablotání, slyšíš to taky? Zlomil se mi necht! Tady to trošku pogrinduju. A jedem. Lehká nehoda. Já ani neexistuju, dívaj se. Jak můžu dostat nějakou pokutu, když ani neexistuju? To nie je mrazák. Kurva, však svítí slunko, je horko jak hajzl. Já teď mám stočit do Teska, nebo do Leska, bacha. Co tam vezeš, předjedu ťa. Jaj, jaj, dobrý tanec. Tady někdo hraje vedle Eurotrack Simulator. To by tak mohli nakombinovat, že by byl server, kde by jezdili Eurotrack Simulátory a s tímto autobusem, uhni kurva, debile. Nemám čas, spěchám. Ty pičo, teď jsem skočil, vole, jak skokan, já jsem ho přejel úplně, jsem ho rozšmelcoval. Lehká nehoda, no. Nebojte se, já řídit umím, snad se nebojíte. Vážná nehoda, ale hovno. Je v pohodě, brácho, kuknu do pravého zrcátka, zpátečního, do levého. Všecko je v pohodě, trestem se jako osika. Tak se tras dál, protože toto je teprve začátek. Kolik nám ještě zbývá kilometrů do toho Leipzigu? 90 km, no to si ještě užijete srandy. To si užijete srandy. Potřebuji povolit toaletu, ale co s tím mám jako dělat, ty vole, jak je odemklá, ne, asi? Co se mám starat o to, jestli tam teďka někdo sere a ty se tam chceš taky vysrat? Otevři si okno a vyhoď to hovno oknem ven, mně to je jedno. Jak to pěkně frkoce. To tady radši jízda, než Eurotrack Simulator. Já už ti vykůrím, ty pičo. Kdo to kurva řekl? Který čurák si tady furt stěžuje, co? Který z vás? Drž hubu, zapnu stěrače, to ti musí stačit. To je jediné, co jsem se naučil. Stěrače rychle chcu. Pořádně, dědu, pořádně, ať to valí, tak to pěkně, tak ať to jede. No dívej se, jak to šlapoce. Dívej se, stěrače možná to vyprodukuje nějakou Wi-Fi signalizaci, vole. Potom si můžeš napsat svoji staré, která tě stejně podvádí, ty kokote. Hajcuň, kde bude? Udělej si tam táborák vzadu. Dívej se, to je nějaká horzlavina. Já do toho trošku klepnu, můžeš si nabrat do kanistru. Kurva jedna blbá. Lehká nehoda, jo, to je tanec. To je Bajlando, tančím pro tebe. Taky jsem se vyjebal. Nevadí. Je v pohodě. Potřebujeme povolit Wi-Fi, ty kokote, já ti to povolím. Já to tady prostě musím zjistit, píču, kde se toho povoluje. Nebo já už si musím povolit potom pásek, aby jsem se neposral tady z toho do píče. Přepínáš Wi-Fi účkem. Máš naplu Wi-Finu! Napište svoji kurvě, že už jedeš. Ale že nevíš, že si dojedeš, protože ještě zbývá 68 km a řidič není zrovna úplně psychicky v pořádě. Jedem do Leipzigu. Nemá to hajcuňk! Jsem to říkal 10krát! Počkej kurva, teď jsem tady měl sjet nebo ne? Já jsem tady měl asi sjet, já jsem úplně na špatné cestě kurva. No, to jsem si prodlužil 30 km, tak to teda ne. Dámy a pánové, omlouvám se, budeme muset couvat. Uhni kurvo. Kůreně zapínat nebudem, protože couváme. Bacha! Kde je ten sjezd? Ty pičo, já cůvám, vole, jako bleskovou rychlosti. A tady je ten sjezd, počkej, stoj!
Stoj! Hej, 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 hej! Stoj! Kurva! Nesmeje si na poušti! To jsem asi trošku přehnal. Oh, sorry, spadl jsem kurva kalsi do řepky olejky. Dámy a pánové, vážení cestující, omlouvám se, ale dnešní jízda do Leipzigu se bohužel převrátila do řepky olejky. Takže budete tam buď muset dojít pěšky, nebo si zavolat taxído. Mějte se nádherně, v popisku vinocigánek.cz, kdo mu bylo 18 a chce si dát vínečko, které tady kalíme, s našimi etiketama a podpisem, může si tam objednat. Dále jsou tam moje náramky, trička, takové věci, Facebook, Instagram. Mějte se nádherně, vidíme se u dalšího videjka a čusandýňo, hnusandýňo a nejezdíte se mnou autobusem.